Prostě přišla nevěsta a všechno se rozvážilo. Takže sluníčko je nad námi a je to skvělé. To je výborná zpráva. No a co víc si můžeme přát, než vás podpořit? Podpořit dva výjimečné lidi, kteří se už dříve našli a už nějakou dobu budují svůj společný život. No a teď jste se rozhodli, že ho posunete o určitý a hodně vysoký level výš. No a nám díky tomu dáváte příležitost, že můžeme prožít tento váš krásný a další společný den společně s vámi. Vás čeká dlouhý maraton. Možná bych řekla, že nejenom maraton, ale dlouhý překážkový běh v náročném terénu a také možná i za náročného počasí a klimatu, ale to tušíte a znáte už z dřívějška. Ono o manželství se toho povídá spousta vtipných, ale nebo i vážných věcí. A jedna z nich říká, že když teď vstupujete do manželství, tak jste vlastně jako dvě krásné nové lodě. A oni, když potví lodě v přístavu, tak jsou v bezpečí. Ale vy víte, že proto se lodě nestaví. Takže teď se z vás stávají velmi silní spojenci, řekl bych nejsilnější spojenci na celý život. Jste dva kapitáni, kteří poplujete spolu, budete se podporovat, budete si pomáhat, budete se radit, konzultovat. Možná se občas poštengrujete, možná si občas budete přetahovat o názor nebo o to kormidlo. Ale v každém případě, ať se vám do cesty postaví cokoliv, zvládnete to. Zvládnete to odvážně, sebejistě a s láskou. Dnes jste tady obklopení lidmi, kteří vás milují. Mají vás hluboce ve svém srdci. A ono se to nezdá, ale i pro ně a zvlášť pro vaše rodiče je ten dnešní den tak trochu jiný, je nový. Oni vás vlastně až teprve dnes oficiálně vypouštějí do těch rozbouřených peřejí, do těch otevřených křižovatek života. No a myslím, že se nebudu mýlit, když řeknu, že právě pro ně bude vaše štěstí a spokojené manželství tou největší odměnou. Kristýno a Petře, přeji vám, ať jste šťastní v každé příští vteřině. Ať je váš vztah, ať je vaše rodina
plná radosti, smíchu, laskavosti a lásky. A mějte své sny a jděte si za svými cíli společně a usilovně. A pokud se někdy stane, že plán nevyjde, změňte plán, ale prosím, nikdy neměňte svůj cíl. Tak jako dnes jdete k svému cíli. A protože podle právního řádu České republiky vznikne manželství s kladnou souhlasnou odpovědí obou snoubenců na moje otázky, tak si teď, dámy a pánové, vyslechneme odpovědi Petra a Kristýny na mé otázky, které budou velmi jednoduché, ale hodně důležité. Táži se vás, ženichu, Petře Cigánku, zda ze své svobodné vůle a vlastního rozhodnutí vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kristýnou Anšlágovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, nevěsto, Kristýno Anšlágová, zda ze své svobodné vůle a vlastního rozhodnutí vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem panem Petrem Cigánkem. Ano. Teď jste nám udělali strašnou radost. Výborně. Thank you.
Na zdraví! A vás na vaší společné cestě života, pro vás štěstí, ať vždy překonáte každou nesnáz a svíze. A když bude dobře, nikdo se určitě zlobit neví. Přeji vám, abyste si vždy zůstali oddaní nejen v časech dobrých, ale především v těch horších, ne vždy veselých. Už vás mám možnost sledovat nějakou dobu a vím, že si rozumíte i ze zbytečných slov. Proto jsem přesvědčen, že zvládnete jakékoliv problémy, tak i proto ti Petře odevzdávám svou Kristýnku pod tvou ochranu. Milá dcero, milí zeti, synu, toto je krásný a důležitý den ve vašem životě. Já bych to popřál Petrovi a Kristýně, jako aby fungovali tak, jak to vidí u svých rodičů, u jedních i u druhých, aby byli učení, aby to přenášeli do svého manželství dál, učili to své děti, protože to je jenom cesta, jak to může fungovat dál, protože všichni víme, co se děje. A byl bych rád, aby to fungovalo a bylo naplněno tak, jak to má být. Jako tradiční náplní slov, já jsem se přichystal, v krátkosti, proslo. Měli jsme připraveno i postranní aktivitu fotbalového přátelského zápasu muži versus ženy, což se později ukázalo, že Petr měl velmi dobře promyšlené, protože jako první, jako hobitá liška, zběhl do holčičího týmu, s kterým nejenom hrál, ale i vyhrál. Takže vlastně úplně zesostudil a zesměšnil všechny ostatní chlapce, což se ukázalo pro něho jako docela dobrá strategie v následujících hodinách. V následující hodině a půl je Petr 16krát, možná 17krát tomu toucha pošeptal, vidíš tu Kristýnu? Ta bude moje.
a prosím kolo. Thank you.
Kdo jako první začal mluvit o sobě? Ne, žádný odstávačky, normálně takový to je karta.